Zdravím opět u Farmingu. Tady to ještě zralý nemám, takže není co dělat. Tak dalo by se povolaná čas, ale dá se tady rajtovat na různých misích a vydělávat penízky na misích. Osmnáctka, že by šel pohnojit tu osmnáctku. Vzalo by se to, je osmnáctka tady. Vzalo by se to teda hnojem. Hnoje tady jako takovýho moc nemám, takže ten si tady prostě koupím. A abych si to tady nějak moc nezasíral, tak to koupím tady přes to malý silo. No a už tady vlastně mám postavený tohleto fruit silo. Takže se koupí jenom rozmetadlo. Hodíme to takhle trošku do rezava. Tak. A teď to dáme teda na 60. Ať si to užije. A nebo na těch 30. Nechám to na 30. Bude mít z čeho čerpat, takže... Takže rozmetadlo na 30. A tady tahleta kočenka stará, tak to tady dáme na plný knedlík, to dáme na médiu. Dáme teda taky takhle a dáme to taky, ať to sedí v barvě pleti. Tady dáme ty buclatý myšáky. Tak. Taraktůrek. Dáme dolů. A teď si koupíme ten hnoj. Tak a jdem teda na tu osmnáctku, takže tady čapneme toho pána.
přijmout. Jeden. Já jdu dobře, ne? Doufám. Jo. Tak. Ano, jsem přesně čekal, že mi tady prdne tu. A tady to by mělo být rovných 30, takže... A my to dáme na... Tak. Jo, určitě tam bych měl mít 30 metrů. Jo. A prakticky to jednak to uložím, protože každý pole je stejně jiný.
Co, dohrká to aspoň nakonec? Mohl by, ne? Jo, jsem přesně čekal, že nesklamal. Nechal ocásek. Dostane facku? Ne, projelo, tak je to dobrý. No, to je hned jiná, no. Jo, je to tady zase celý rosten to. To ono je to jedno, tady jako na těch chybách nějak nesejde, protože on si to stejně sám potom dovrtá. No, to hned doplníme, když jsem tady. Chlejste mi to tam? Jo, kluk šikovnej. Dávám to? Jo, tak se to trefilo, se to.
Tak a teďka ještě jde o to, jestli se trefím. No, uvidíme. Co, trefili jsme? Jo, ale o jednu níž ještě, takže... Takže skoro. Ale ty otravo. Tak a včil. Tak, takže předtím to bylo dobře. Takže netrefil. A teď jsem zase vysoko, ne? To víš, že jo? A to. Sere bílej tesák, ať si to aspoň bude mít víc dusíku. Je to tady takhle vůbec vidět? Ten... Je? No tak ono, kdybych nebyl kokos. Tak jsem si mohl takhle vyhubkat nad kabinu. A můžeš mi říct, kam ty se zase točíš, ty ocasu jeden. Jo, teď jde. Teď jde normálně, Uďo. Ano, teď jde Uďa normálně. Takže si ty liney zapnu, ať zase tady nekrouží jak datel údy někde. Ale točka, takže to je jedna, dvě, tři, čtyři, pět, takže šestá dolů. Tak a měl bych jet. Ano. Ne, stačí jenom počítat, no.
Že taky nejsme žádný malý blbej, že jo, jenom velký blbej. No. A o tom to je. Ty vole, tak teď jsem se to... Teď jsem se lék teda. Jak se mě tady objevil... Krve by se ve mně nedořezal. Tak těch 7K. No to stejně nevíde, takže zajedeme si doplnit. No i teda na multiplayeru jsme použili, nebo se používá taky jeden přesýpací kočár. Tam se používá tady ten. Tenhle. Hamburger. Jenomže, když se pod ní najíždí, tak se musí do toho druhého traktoru vlíst. A přesíčko to sypat. Tady je samo, takže to je luxus tohle. To mě mělo napadnout dřív. Tohle udělat, no. Tak ono by mě to ani nenapadlo, jako kdyby se na to lidi nebyly nějaký dotazy, tak bych to asi nikdy neřešil. No ne asi, ale určitě bych to neřešil. Jak to tady je? Kámo, to až tak, jako jo, no jo. By mohl napsat, že to má hotový, ne? Že už víc nechce. Nebo už to možná napsal, ne? Co? Co? Máš to hotový? Jo, jo. A 24, to je kde? 24. To je tohle velký políčko.
Jede ten Alois nebo nejede? Jo, on si tam chytil za tu grouru, vlastně jsem to nesložil, že jo? Jo, on tady visí za komín, no jo. Já jsem to nezaklopil a on se tady, on se tomu neumí vyhnout, no on je úplně blbej, no. Tak a doufám, že už se nikde nechytneš, ty Jouza. Neměl bys, vole. Takže co, je to dáme někam. Tady pojď dolů na kraj, tomu. Sice tady farma není zrovna jako daleko, ale když už je ten courák, tak ať se pěkně využije, ne? Hele, hele, mrt. Už jsem ho viděl a to tady do mě klepne. Pirát silnice. Přijal jsem tu 24, nebo ne? Ne, tak pojď. Šoupky, dubky. A tady už to vidět bude, protože tady nemá nic. Ještě kousek couvní. Tak. Ukáže, jak to bude vycházet. Bude to tip a ťap, tip a ťop. Vypadá to, že tady se bude muset... Nebude muset to normálně, to je úplně vypičítaný. Ty vole. Co? Velebnosti. Tak, tady mi zase nechá sám fourek.
delší camfourek. Jak to bylo na tom svahu, tak už jsem se viděl normálně na bůčku. Ty voláš, já jsem nějaký lekavej. No tady jak se to zhouplo, tak jsem to normálně viděl. Jak dělá chají chají, sice tady asi by chají chají neudělal, ale... Kurva, fick teda. No, to je hned jiná práce, no jo, to je samotička. No tak jako normálně bych ten courák si dal na mega, že jo, takže já bych to stejně nějak neřešil, ale... Takže to taky není špatný, no.
Tak, jak to tady vypadá? Mělo by to být Alles Gute. No jo, to je. No a to je poslední, no jo, je to, milá Běto. A co, ty už jsi jako vyřešený? Ještě ne, ještě fous. Tak už je ukázka dokonce, tak to už dojedem. To už nás nezničí, to už nás nezrujnuje.
Tak, jdem teda přes tu zakázku, že jsme že to pozbíráme, tak. Jo, počkej, já tebe ještě musím složit, že? Takže ty bys mi to tady zase někam na co narval. Kde zase je, ty vole? Kde je to opičí mládě? On tam zase visí za to, ne? Za ten sloup tady, ne? No jasně. Matko přírodo. No nic, tak už ho tam odvezu. Ale takovýho traktoristu mít doma. Ježkovo zraky. Ten by měl radost. Já to hned doplním. No a je to pochnojený. Tak, další penízky v kapse. A já se teda loučím a zatím teda čus, bus, autobus.